I'm Zuzana Šrámková and this is first workout for Central Europe Drawdown. Yeah. 20 kilo bar, 5 kilo plate and 5 kilo. Alright. Tak, 10 vteřin, jo? 30 na 2 Andres. Deset. 20. 30. Tak, 30 raz, pěkně to dopínej, klidu. Raz, dva, mamici. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 20, dopínej a pěkně v klidu. Raz, díkej, 2, 3, díkej, 5, 7, 9, tak, 30, super. Nalož si. Tak, super. A jdeme, hop. 10 ramíčák. Pojď, hop, na zem. Raz, a v klidu tempo, hop, vydýchej. 2, a pojď, hop, super. A tak si dodrž, 3, vydýchej. 4, v klidu. 5, 6, 7, 8, 9, poslední v klidu. 10, tak. 2:30 je super, pojď na ty dámy. U toho dýchej pěkně, jo? Vydýchávej se. Tak, pojď. Jede. Deset. Jo, 10, dobrý. Zase. Super, 30, hop. Dýchej pěkně v klidu, natýstej se. Díky, pojď, jo. Děláme 10 na 10, tak pojď, jdeme, hop. Hned to přemyslí do dřepu, pojď. Záda a dopínej to, jo, ty nohy, hop, a do dřepu. Dobře to máš. Raz, dopínej, vzáma. 2, vzáma. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, povol, tak. Vydýchej. Bude to lepší se než předtím, jo? Tak, jdeme, další 10, pojď, hop.
Nedotřebu to přemyslí. A dopínej to, aby to špiček. Hop, a do špiček. Raz. Špičky. 2. Dávat. 3. 4. 5. Pojď, ještě 5. Hop. Nepokládej to. Poustí se trošku. A nahoře je plná extenze. Jo? Pojď. Raz. 2. Vydrží. 3. Dopínej. 4. A poslední. Je, super. Tak, vidíte chvíli. A jdeme, pojď, vidíte, že máme čapku. Pojď se na čapku, pojď. Jeden, pojď. Hop. Jeden. 2. 3. 4. A ještě to tempo. Pojď. 5. 6. 8. Pojď, spíru, pojď. Dělej. To už musí. Dělej. Hop. 9. A to si tempo, spíru. 10. Pojď. 12. Pojď. 13. 14. Pojď, dělej. Přidu. Pojď. Ještě 6, dělej. Pojď, to vydrží, hop. Super čas. Hop. 15. 16. 17, super, pojď. 18, poslední 2. Raz, poslední. 2, dobré. Nálož 5 v klidu. Dej to dopředu, tyčinku. Tak, a pojď, 30, jedem, hop. 7 za 5. 2, 1, jedem, hop. Deset. 20. 30, dobré. Tak, vydýchej. Dáme 2 pětky, jo? Nepočtěte 3, 5. Uděláš 5, pak se vydýcháš a 5, jo? Tak, počkej chvíli. 5, 4, 3, 2. Pojď, jdeme, 5 opakování. Pojď, hop. Nedotřepu, jo? Pojď, hop, a dopírej to, jo? Plná extenze, hop, a dopíš. Raz, super, hop, 2, 3, 4, hop, 5, super. Ještě jednou 5 a pak jenom mám tyčáky, super čas. Já tyčáky potom máte. Vypadá. Hop, 5. Poslední 5, hop. Nepouštíš, 5 hráš. Vydýchávej nahoře, hop. Raz, super. 2, uklidni se. 3, ještě 2. Raz a ještě 1. Hop, 2, super. Tak. A pojď. Začínám tyčáky, ne, pojď, musíš jít. 30 na tyčáky a pak máš konec. Raz, super čas. Hrudník na zem, 2, 3, 4,
5, pojď, 10 dáme. Pojď. Nezastavuj. 6, super jedeš. Dělej. Dobrý čas. Pojď, ještě 5krát to samé. Pojď. Ještě 5 kol po 6, pojď. Jede. 7. 8, pojď, jede. 9. Pojď, samej. 10. Pojď. 11, ještě 1 a pak pauza. Samej. Naop. Tak, pauza, vyklepej, klepni si na nohy. Tak, 12, je to super, ještě 3x6. Tak, připrav se a pojď, jedem. Chytni si tempo a toho se vydržíš. 18 zamíčaků je nic, pojď. Dělej, Zuzko, pojď, super čas, dělej. 10 minut máme, hop. 13. Pojď. 14. Pojď, stavej. 15. Pousti se. 16. Pojď. 17. Pojď, super jedeš. 18. Dělej. Ještě 12, to nic není, pojď. Dělej. Máš minutu a půl. 19. 20, ještě 10 posledních, to kousí a jeď. Samej, dělej. 21, pojď, nahoru. 22, a jedeš furt jedeš. 23, pojď, super, samej. 24, je poslední 6. Dělej. 1. Dělej, vstávej. Dělej, 2, poslední 4. Dělej, 5 nožky. Raz. Dělej. Hop, přeskoč. A poslední 2. Hop. A poslední, dělej. 28. Zuzana Šramková, 11:28.